Zdravím všechny, vítám s moje další videjka a dneska staríme můj první setup tour. Takže pokud se ti tohle videjko bude líbit, můžete samozřejmě odběr a jdeme na to. Zdravím všechny, vítám s moje další videjka a dneska dáme můj první setup tour v PC setupu a já to vlastně budu kotávat a jdeme na to. Dobrý no, tak zasni, já nevím. Jako první věc, co bych asi začal hodnotit, tak asi bych dal mojí klávesnici, což je Corsair K55, která stojí asi 1300, což je jako docela hodně. Já ji koupil tady za 250 korun, takže jo, je to docela jakože docela hodně worth věc. A to se vyplatí! Já kdybych to měl hodnotit, tak jakože disk má celkem dobrý, mizaník, jako všechno funguje v činné klasi, úplně v pohodě. Máte tady různý režimy, jako například, jakože to může vypnout, zapnout, více rozsvítit, pak si můžeš zastavit přes aplikaci, různé. Tahle myška je Corsair Sabre RGB Pro a když to jsou dvě Corsair věci, jestli to jako dává smysl, jo, tak si to můžu propojit a je to hodně very nice. Akorát, že vůbec. Jako další věc, tady mám fixet stojan, který jako slouží k mobilu. Oh my god! Že máte druhý monitor, já ho tady mám, ale jakože kvalita toho monitoru ale moc jakože není dobrá. Nepět se mě, protože mám ten kýbl, já nevím. Ale no to je jedno, nebudu to okecávat. Já nevím, proč nepoužívám ten monitor, prostě. Tak slouží prostě pro mobil, používám to u streamování hodně, tam vidím chat, ale většinou teďka streamuji na Twitchi a ten chat mám tady pravo nahoře, nebo to můžu mít tady, takže jo, využívám to a hlavně to je jako hodně very nice věc, pokud máte ten monitor a nechce se vám nastavovat OBS, takže jo, jdeme dále. Jako další věc tady mám repráky, nebo spíše subwoofer a repráky, jakože tolní počítače, co je zhodl správně. A každopádně tenhle reprák je Penda A180X, ale přesně subwoofer, má to Bluetooth. Mám k tomu tady ještě takový ovladač a bych měl říct něco o tom ovladači. Máte tady Bluetooth, USB, hem radio, AUX. Tam máte i Bluetooth, takže se může spojit s telefonem. Wow. A je to hodně jako very nice věc, protože tenhle reprák normálně stojí nějak 1000 korun. Na Slovensku to stojí nějak 40 euro, bych typoval asi. To je hodně dobrá věc, je to plně extrémně hlasitý, náhodou, že to má 40 W, tak to zní, že bych měl třeba nějakých 80. A myslím si to, že je hodně dobrá věc, má to velice kvalitní zvuk. A jo, asi bych šel dále. Jako další věc, tady mám webkameru, která je z bazaru také, jako tahle klávesnice a myška. Je to přesně Hama, to vám dám když tak semka. Je to Full HD kamera, která je 30 fps, je celkem plynulá, já bych řekl, že jsem se trošku vylepšil, že to má nějakých 40 až 50 fps a jako jo, je jako opravdu kvalitní. Pokud nejsou webkamerou, tak jsem jim to vůbec nepoužil, třeba v mým prvním unboxingu myši za 69 korun. A je to tady. Jo, nová myš, kterou tady ještě mám, ale jak vidíte tuhle krabici, tak je to zaplněný samhle, takže mě se tak moc nechce vytahovat. Ale musím říct, že ještě funguje, takže jo, je ještě v pohodě. Jako další věc tady máme můj mikrofon HyperX Quadcast, který stál ve slevě 2000 korun. A kdybych měl říct, jak funguje tenhle mikrofon, tak prostě, když kliknete tady, tak to mutne, že to nesvítí. Magic. Když to svítí, tak prostě jede, jo. Jako, chápete? Ne. A tady máte ještě dole takový pár teček, takže když to dáte, takhle přepínáte, nižší hlasitost nebo vyšší. Já nevím, jak bych to řekl. Je to vlastně very nice mikrofon, používá to většina streamerů, protože je to jako hodně dobrá značka. Není to jakože úplně něco topovýho, ale není to zase nejhorší, takže já bych to jako doporučoval koupit a jo, asi vyšel dále. Jako další věc, tady mám tu svoji kameru, úplně teďka video točím na mobilu, protože ale to vůbec nevadí. A každopádně, když mám na tuhle kameru, tak natáčí jakože fakt dobře, já vám to teď můžu zapnout. Mám ji trošku špinavou, což snad nevadí. Ale to vůbec nevadí! Já vám můžu ukázat, jak to takhle vypadá, jo. Vypadá to jako celkem hodně dobře, já bych řekl, že to vypadá trochu líp než na tom mobilu to video, ale přece je to akční kamera, takže by to jako mě ani mělo vypadat. A jo, za tu cenu, že to za taky 2000 ve slevě jsem ji zaskupoval, tak je to mega dobrá kamera. Jako další věc, tady mám voňavku, nevím, co k tomu řekl, nepatří k tomu setupu, ale já se s ním voňám většinou jakože, no jako nemoc často, ale jo, jako je to důležitečná věc, doporučuji nevámen, prostě to dobrý, já nevím, proč to tady hodnotím, ale jo, je to dobrý, doporučuji to koupit. Stojí to nějak asi 80 korun, nevím, ale jo, je to hodně dobrý. Jako další věc, tady máme ještě podložku, vůbec tu značku neznám, já se vám o ní neřeknu, já můžu říct, že to je nějaký skeletonní drak, asi.
A ještě nemám hada nějakýho. Mně se jako tahle podložka jako líbila, jakože dá se říct designově. Je jako i matrošově hodně dobře udělaná. Můžeš navrhnout na tu hlavní část, což je počítač. Pass out, then take a gin shot. Fuck another body and I pussy with my rings on. I know what I'm at, please. Můj počítač jsem si stavil s kamarádem Ludvou a samozřejmě cable management mám také dobrý, jo. Ale jakože není to úplně nejhorší, jo. Já bych řekl, že to je takový průměrný. O tomhle prostoru bych asi nemluvil, jako tam to trošku není srovnaný, ale to už prostě nejde, to nikoho nezajímá ten prostor. Takže trošku jsem to zapracoval. Každopádně tohle jsem postavil s kamarádem Ludvou za nějakých 11 nebo 12 tisíc korun a ujdu na to Minecraft úplně s natáčím v pohodě. OK, já bych řekl, že to je docela obří počítač a samozřejmě ale to celkem myslím, že to je kov nebo něco takového. Je to jako hodně kvalitní. Má to i reálný sklo, není to žádný plast, takže má to celkem trošku dražší case, stála 2000 korun asi. OK, grafiku mám AMD RX 580, pak mám tady ramky 16 GB Kingston Fury. Hodně doporučuju, jsou docela levný za 1000 korun. Procesor AMD Ryzen 5 5500 a pak mám tady ještě základní desku Gigabyte B550 Gaming XV2. A nevím, proč jako je tak retardovaně dlouhý. Ale tyhle komponenty jsou fakt mega dobrý a náhodou, že tenhle počítač jsem postavil celkově za 12 000. Je mega najetej a rozhoduje úplně všechno. Jak tady třeba můžete vidět můj Minecraft, jo, jsem tady teďka na webplay, jo. A když měl mě ukázat FPS, tak mám tady nějakých 1200 fps, což je jako hodně very nice, protože mám tady video settings, mám tady celkem jakože normální nastavení, jak jsem to nenastavoval moc, mám tady nějakých 7 čanků, mám to je random celkem, mám tady nějakých jako 1000 fps, což je mega dobrý, nahoru, že to je i na serveru, já bych třeba v normálním světě měl možná i 2000, takže jo, tohle je můj PC setup, takže jo, a když mám hodnotit tuhle židli, taky třeba, když měl hodnotit tuhle židli, taky třeba vůbec neznám, takže vám to nedokážu zhodnotit, ale je to kancelářská židle, pro mě je to hodně pohodlná, je to docela trošku usazené, ale máme už asi 4 roky, 5 možná let a furt se z ní spokojený, je mega pohodlná, nevím. Takže jo, pokud se vám toto videjko líbilo, můžete samozřejmě dát like, odběr a samozřejmě můžete tam nějaký pěkný komentář pod videjko a já se s vámi loučím. Zatím čau.